na místo srazu svým kamarádem Mírou. Máme tady teda v vesnici kousek za Hradcem Králové. Vyrážíme pak směr Jaroměř, kde se napojíme na trasu kolem republiky. Uvidíme, kam dojedeme. Chtěli bychom jet tak, já nevím, 4 dny. Uvidíme, jak nám to půjde a jak nás to bude spolu bavit. Počasí bude asi hrozný. Bude Palermo, protože už teď v Drezu se potím jako blázen. Tak to je zatím všechno, ozvu se možná později. Přede mnou a vyrážíme směr Jaroměř. Hurá! Měři, kde se budeme napojovat na oficiální trasu. Napojili jsme se na stávající trasu a jedeme. Podél metuje a já to radši vypínám, abych neupadl metuje. Přes metuji, je to pěkně zarostlý. Doufám, že se tam nikde nepropadneme. Jedeme doprava. Krása. Krása. A tady jedeme rovně. Se mě kousla, svině. No, mám to rád. Já to nepoznám. Nevím prostě, proč se to... Trošku blátíčka. Chcalo tady. Ty vole. Zadek mě jede v jiný kolej, než jedu já. Tak, už jedu dobře. Už je to lepší. Už je to dobře. Dobrý. Už jsem ven. Byl to hrozný úsek teda. Zvítězili jsme. Ale dobrý stračky. Výborně! Tady jsme asi neměli jet, no ale to je asi jedno, no. Trošku jsme si to zkrátili kolem Betléma. No a jde to. Jsem ho nahnal, já to takhle blbej končí, bez mi špatně odbočil, tak tímto se mu omlouvám. Nějaký strom přes cestu, jo, tady se mu vyhnem, to je jednoduchý. To jsem ani nemusel natáčet takovou prkotinu. Ke Konožské vyhlídce nad Peckou. Tak. Tady byste si to přečetli. Krkonožská vyhlídka a tady rozhledna, tady už jsme jednou byli. Natáčím s kamerou skoro ve tmě. Jedeme na místo spinkání, tady už jsme si vybrali. Trošku se bojím, aby medvědi a vlci a další takováhle havěť, aby mě to v noci nepřepadlo. A nebo Míra, že jo, ten je taky hodně nebezpečný. Tak snad to přežiju do rána. Nazdar. Přijíždíme na pěkný místo, opuštěný kostelíček, hřbitůvek, tady bych mohl někdy ležet, nádhera, pěkný místo. Hezky. Dostali jsme se trošku na nebezpečné místo, ale Kája to zvládne, snad tady nebude bláto, tady se rozjedeme. A
Tady to vyjedem. Paráda. A tady je cesta. Tak jsme to zvládli. Jsme za Novou Pakou, dále jsem viděl, že to bude asi letiště, no a ono to je letiště. Zřejmě tady odtud lítají lidi z Nový Paky na dovolenou. Odbavovací hala nic moc, ale snad se tady vejdou, no. Dělí tam plastové lavičky na sedění, tak když se jim zpozdí let, tak můžou krásně sedět. No takže víme letiště, zatím se loučím. Krásný panoramata, všude louky, tamhle Krkonoše, tam jsem předtím v dálce viděl Kozákov, no nádhera. Jsme v Semilech, na Kruháči, směr Kozákov, hurá! To jsem vybral místo, ty vole, tam to nešlo projet, tak teď se prodíráme takovýhlema srátorama. To je hrozný. To jsem vůl, to Míra určitě nadává jak blázen. Ale on to taky projede. Musím Mírovi zdvihnout. Ty vole, pojď, jak já jsem mi to zdvihnul, ty vole, ale. Paráda. Vyhnuli jsme se složitýmu místu. No, ale překonali jsme to. Blížíme se ke Kozákovu. Rozhledná, tady jsem jednou byl. Jsme asi na mostě pro pěší. Nádhera. Řeka je trochu skalená teda. Někde asi trošku pršelo. A musíme je pomalu, aby jsme ty lidi nenaštvali. No a to je všecko. Zase louky všude kolem. Vpravo ten Liberec. Chci taky chvíli dívat na cestu, abych neporazil Míru. Nádhera. Nikoho jsme nepotkali, krása, nikde nikdo, žádný lidi, asi jim je vedro. Krásný údolí, tam jsme někde byli před chviličku, tady posed vrahů, lesní zvěře, nádhera. A tamhle výhled do české krajiny. To by se jeden rozbrečel, jak je to úžasné. Takový krásný skály tady jsou, pěkný to tady je. Cestička taky hezká. Trošku kamenitá, ale nic, co bych nevěděl. To nic nebylo. Aha, tady je jezero jak blázen. Jezero oběden.
chtěl spadnout. Zase nějaký kaluže. Vyhneme se jim. Tady nějaká velká. Vezmeme to bokem zase. Paráda. A jedeme doleva. Aha, další kaluž. Jsem se rozvášnil a málem jsem do ní zapnul. Podívejte, do čeho jsem zapadl, ty vole. Já si toho vůbec nevšim. Ach jo, no. Koho by to napadlo? Je. Já to zkusím. Děkuji. Letiště Ralsko. Tady přistávací nebo vzlítací plocha. To je dlouhý. Ty vole. To je dlouhý. To je dlouhý. Tady hangáry po ruských stíhačkách. No. Písek hnusnej. Kaplička. Tady to je hezký, ty vole, samý skály. Pěkný, pěkný. Jsme kousek vedle autodromu Sosnová. Špice kostelíka před náma. Pěkný. Nějaký schody. Musím před kostelíkem doprava, když normálně bych ty schody že vyjel, jo, ale nebudu ničit kulturní památku. Stará kamenná cesta, paráda, to už jsem dlouho neviděl. Podívejte, a já jdu po středový čáře, jak mají vyskládaný kameny. Hezky. Hezky, hezky. A je to slepý, bude to končit někde, nevím, u lesa, nebo nevím, co tady nevidím na tom. No, uvidíme, co povede dál. Jsme v takovém údolíčku, jsou tady bažiny. Zajímavý místo. Už nějaká cesta bývalá, nebo nějaký potok tady, tak nevím. Náves je takhle obousměrná. A tady uprostřed má nějakou lípu nebo něco. Nějaký kostelíček. Jo, hezký to mají, hezký to mají. Tady v polích taková nějaká věž, jako z dálky vypadá jako nějaký transformátor nebo něco, ale nevím, co to je. No asi bývalá trafačka, a vypadá to zajímavě, ale v tom... Tak to pak jedno nevím, jednou to pak... Pěkný to je. Kdybych jel blíž, tak nic nevidím. No jo, nevidím stejně nic. Musím zvolnit. Jo, tady jsou nějaký satelity. Tady přijímají signály z vesmíru. Zřejmě budou přistávat mimozemšťani. Asi si tady na ně počká. Ale sledujte ty hory, to je krása. To je krása. To je krása. Teď Míra zastavil a už se nepráší. Hledaj mimozemšťany.
to nějaká radarová základna. Asi fakt kvůli, co to je, vstup, střežený prostor. No, je to tady hezký. Vidíte Labe, jak je tady široký. Tady se postaví nějaká hospůdka. Tadyhle železniční tráť, jsme kousek před Litoměřicema. A tak, to je vše. Jo, teď jsem si všiml, že Mírova SPZ má Ečko. A já jsem si vždycky myslel Ečko, že jsou ty auta na elektriku, on to bude mít elektrickou motorku asi. Ještě jsem si toho teda nějak nevšiml, tak se musím podívat, až zastavím, jestli to má elektrický. Labe. Kiršův most čtu. Teď se podíváme, aha, tady jsou nejdřív koleje. A tady vidíte Labe, tady vidíte Míru. Tady vidíte dva bezdomovce, nebo Ukrajince. Tamhle nějaký přístaviště. Paráda. Jdeme se s Mírou zkusit podívat na takovou zříceninu. Míra mi ukazuje nějakou cestičku. Taky zkusíme projet. Nevím, jestli to je pro motorky je. Pro humený motorky, nevím, jestli Míra projede. No nádhera. To je krásný. Si to jenom vyfotím a pojedeme dál. No tak když to je zřícenina mlýnu, to bude třeba nějaký 17. 18. století. Že... No, tam byly chytnuty jednotlivý patra, že jo? A tadyhle nevím, tadyhle ty, jako kdyby tady měli jako kamna, že jo? Jako kdyby to byl sopouch, ne? Není to černý, jestli už to třeba nezvětralo, nebo nevím. No. Jo, tady na kopci asi tady foukal vítr. Nějaký lom, nějaký, já nevím, kaolín, nebo je to celý bílý, nevím, pískovec, nevím. Pískovec ne, to je blbost, ale je to ohromný. Je to ohromný. Ale tamhle vzadu vidíte špičky, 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 samý bývalý sopky a tady taky. S hradem nahoře. Nádhera. Kultivovaného povrchového dolu a tamhle taková skála. Jo, vůbec nevím, co to je. Myslel jsem si, že vím všecko, ale vím prd. Taková hezká skála to je. Ohromná. Tohle to je prachu, to je prachu. A zase doprava dolů. To nás to asi prohnalo, asi aby jsme se tady naučili jezdit. Nevím, Míra to má složitější. Přes závoru, jo. Paráda! Dobrý ale. Hezky. Tady je výhled.
No nějaký vysílače. Je to tady moc hezký, tam to bylo vysoký nějakých 912 metrů, jsem tam čet. Hezký to tady je. To je jak někde v Krkonoších nahoře, ale paráda. Snad nás tady nikdo neodchytne. Ale je to tady fakt pěkný teda. Nádhera, nádhera. Teďka běžíme na nějakou asfaltku. A vesnice se jmenuje Svahová. Protože je asi ve svahu. To je nápad, co? Tady nějaký pomník nahoře na kopci. A kde to jsme? Já se na to podívám, kde to jsme. To je Svatá Anna. Svatá Anna, 858 metrů nad mořem. Kájovi to chcíplo. Tam nějaký velký kvalt. Žádnej. Jdeme kolem česko-německé hranice. Za hranicí je Hitler. Musíme se dát pozor. Pořád nebezpečný člověk. Myslím si, že tento potok tvoří státní hranici. A tamhle jsou, no jo, byla tady cedule. A tam už jsou Deutschlandi, ty vole. Vidím uniformy. No neskutečný. Neskutečný, co se dnes děje. Benzín, jo? Tady pravo už je Hitlerovo území. Je to tam nebezpečný, tam se nesmí vstupovat. Máme nějakou ceduli, abyste viděli, kde jsme. Aha. Já myslel, že tady bude, ježíš. Že tam bude něco zajímavějšího, tam, že to pomohla Evropská unie. Ježišmarja, tak to jsem nechtěl. Průhled lesem, klesáme dolů. Jsme někde tak 20 kiláků od Klínovce, odhaduju. Chtěli bychom tam dneska dojet, tak uvidím, jak se nám to podaří. Odbočka na Jelení horu. Míra se do toho pěkně opřel. My se omlouváme, nezlobte se. Tady nějaký kříž. Jelení hora. Míra taky dorazil. Jestli trefil. Jsme pod Klínovcem kousek a tady krásná sjezdovka. No tady to je hodně prudký, dole krásný, nahoře už je vidět vršek. Tamhle jsou kolaři, nebo nasraný, že předjedeme. Musíme jít pomalinku ohleduplně. Tak jste je viděli, ale ne, mrkneme ještě na další sjezdovku, další výhled do krajiny, nádhera.
Tady je vyřezávaný Míra. Vyřezávaný Míra, nějaký Brod a jsme Pernínský Brod. Kousek je to kousek do Perníku. Krásný to je, budeme. Přejíždíme koleje, nic tady není. Paráda, to je ono. Hezky. Tyjo, to je hub, to je hub. Tady byly nějaký štoly. Tady to je zajímavý, zapnul jsem kameru z kopce dolů, nahoru by to bylo hezčí. No, už to vypnu. Je to nezajímavé. Na nás koukají. No jo, to bylo telátko ještě. A přednou jede taky. To už je velký, ale tam odstřel. Máme si takovou odbočku z trasy do německé továrny z druhé světové války. Tak jsem zvědavý, jaký to tam bude. Snad tam nebudou žádný Němci schovaný. To nějaký brodík malinkatej. Krásně to stříkalo. Míru už se nestihl. Ty vole. No dost hustý to bylo. A teď já. Složitější kopec, jsem zvědavý jak Míra. Tak se mnou hodilo trošku. Hezky. Kaplička a my jedeme vpravo. Kaplička, jo. Jedeme vpravo. Zajímavá rozhledna. Nebo co to je? Jako minaret to vypadá. Hezky. Aby jsme se neprášili do huby, tak jedeme vedle sebe. Moc se můžete podívat, jak má Míra šeredou motorku. Nic moc, no. No jo, no. Jsme u zámku Kinžvart. Mají tady pěknou zámeckou zahradu. A před námi jede tyrák z Německa, ty vole. Fašista. Fašista Deutschland. Starý Deutschland, ty vole. To byl norm. A tady golfisti. Dělají to nejtrapnější věc na světě, hrajou gol. To je neskutečně trapný. To budu dělat, až nebudu mít ani jednu nohu. Tady
se vejletujou nějaký pracháči. No, tady nějaký vulky, tady je zámek, tady je hezký. Ještě tady je nějaký Metternichův restaurant. No, nás taky nezajímá. Golfový klub pro debily. To mě taky nezajímá. No, tak jedem do lesa.